N, dnes jsme tady s dalším videem, na kterém vám představíme luxusnější grilovací sady s cenou mezi 1000 a 2000 korunami. Podíváme se na jednotlivé výhody a nevýhody konkrétních sad od jednotlivých výrobců a bude pak už na vás, jakou sadu si z naší nabídky případně vyberete. Začneme sadou od Campinggazu, která je z tohoto portfolia za nejnižší cenu. Je balena v poměrně luxusním kufříku, takže jako dárek určitě neurazí. Nicméně obsah té sady dle mého názoru nesnese patrně porovnání s těmi luxusnějšími, které si ukážeme v další části. Pro základní obsluhu grilu se jistě hodí, nicméně kleště jsou jenom z ohnutého plechu, nemají aretaci. Součástí sady je potom vidlička, která se asi příliš nepoužívá. Nůž, který také nevidím v sadě jako nezbytný, protože lze použít samozřejmě i jiný nůž, který máte standardně doma v kuchyni. A co stojí snad za zmínku, je obracečka, která nabízí poměrně velkou plochu, takže s ní obrátíte i větší steak. Možná problematická je délka, protože na samotnou rukojeť už nezbývá tolik místa a obracečka není ani prohnutá, aby vlastně při obsluze jste měli ruku ve větší vzdálenosti od rožku a nepálil vás potom grill do ruky. Součástí je ještě sada špízových jehel, což je příjemný bonus, ale asi ne nezbytně nutná náležitost grillovací sady. Budeme pokračovat dál k sadě od firmy Napoleon, která už je samozřejmě luxusnější, tomu odpovídá i cena. První sada, na kterou jsme se dívali, stála kolem 1100 korun. Tato sada se prodává kolem 1500 korun. Je tady velmi hezká, pěkně provedená luxusní obracečka. Má tady i vroubkování pro řezání. Možná by mohla být maličko hlubší, ještě o centimetr dva, ale to už je jenom drobná výtka a tomuto kusu asi není co vytknout v této sadě. Co se týká kleští, opět jsou, tak jako na Polonu zvykem, velmi dobře zpracované. Mají aretační pojistku, to znamená, buď to kleště máte takto v poloze, kdy je můžete snadno uskladnit, anebo pohlíte pojistku a tím jsou kleště připraveny k použití. Mají dobrý odpor, tak akorát, myslím, že se s nima bude obsluhovat dobře. Snad akorát by mohly být o trošičku delší, protože na větších grilech nebude jich délka dostatečná a opět budeme narážet na to, že nás grill možná bude trošičku pálit do ruky. Další součástí sady je nůž. Už jsem se zmiňoval u Campinggazu, že to nevidím úplně jako nezbytnou součást sady. Je tady i mašlovačka, která je opět poměrně krátká pro grillování. Nicméně jako součást sady je to příjemný bonus. A pak je tady drobnost v podobě otvíráku, kterému se asi věnovat nebudeme, protože to, žádná jiná sada to neobsahuje a není to ke grilování nezbytně nutné. Pak je tady další sada od Weberu, která nabízí trošičku delší kleště než Napoleon, v čemž je určitě její výhoda a bude použitelná i na větší modely grillů. Všechny tři kusy mají rukojeť s protiskluzovou úpravou, zároveň omyvatelnou, takže určitě, co se tohoto týká, tomu nelze nic vytknout. I zpracování na poměrně slušné úrovni. Aretace funguje podobně jako u Napoleonu, to znamená, opět můžeme zaaretovat pro uskladnění anebo odjistit pro použití. Součástí sady je bohužel opět vidlička, která z mého pohledu není pro grilování nezbytně nutná, možná spíš na škodu někdy. A potom je součástí sady ještě obracečka, která by dle mého mohla být větší, protože pokud toto nářadí je primárně určeno pro větší grily, tak opět její plocha není dostatečná. Porovnáme třeba s Napoleonem, vidíte, že je tam docela velký rozdíl v porovnání třeba s Brolkingem. Opět není to už markantní, ale opět tam rozdíl určitě je. Takhle. Poslední sadou v naší nabídce je sada od Brolkingu.
Tady je součástí sady obracečka, kterou jsme si porovnávali na předchozím záběru s Weberem. Madlo je z nějaké pryskyřice, takže opět velmi dobře se drží a je na řadí tím pádem opět omyvatelné bez problémů. Určitě bych tady vyzdvihl materiál, který je podstatně silnější, co se týče robustnosti, než u Weberu, který přece jenom by mohl nějakou tu desetinu milimetru na železe přidat, aby se jednalo o velmi konkurenční nářadí třeba k uvedenému brokingu. V tomto místě je otvírák na lahve, příjemná drobnost, ale opět asi nic, co by rozhodovalo o koupi nářadí. Pak tady máme kleště, od brokingu jsou délkově asi srovnatelné s Weberem, takže to je velmi podobné. V čem je možná rozdíl zde, můžete vidět, že u Weberu jsou obě dvě strany zroubky, u brokingu je jedna hladká a jedna broukovaná strana. Výhodou vidím v tom, že v případě, že podebíráte maso, tak tou hladkou stranou se to bude dělat upoznání lépe než broukovanou. Opět je tady aretační pojistka, že opět můžeme zavěsit nebo připravit pro použití velmi jednoduché ovládání. Další součástí sady u brokingu je mašlovačka. Mašličky nejsou moc jemné, je to taková hrubší varianta, bych řekl, ale zase na druhou stranu nářadí je dostatečně dlouhé a nebude problém obsluhovat i větší grill. Poslední součást této sady je kartáč na čištění, který má i lem proti tomu, aby vám tuk, který vlastně bude rozstřikován při použití štětinami, neskončil na oblečení, takže to je určitě dobré řešení. Kartáč má vyměnitelné hlavice, takže můžete potom zakoupit jenom hlavice a neinvestujete znovu do celého kartáče. Tato sada nářadí se nám zdá velmi povedená, nicméně dobrý dojem možná trochu kazí vysoká cena, která je ze všech sad, které máme zde na stole, nejvyšší, a tak je už na vás, jestli chcete investovat tak vysokou částku, anebo jestli se smíříte s některým z dalších modelů, které jsme si představili v tomto videu. Doufáme, že vám naše video pomohlo a že se díky němu lépe zorientujete v nabídce, kterou máme na webu, a budeme se těšit na vaše případné objednávky. Naschledanou.